Čau, já vás vítám u nového videa a dneska jsme tady v bike parku Lipno a jak vidíte, tak extrémně pomáhá lanovka, jede to tak 5 km za hodinu a už se tady docela vaříme a to teprve jdeme poprvé nahoru a podíváme se na ty místní tratě, co tady mají, tak jsem na to zvědavej, tak jdeme na to. Začneme tady modrým trailem, jak vidíte je docela rozbitý a i ty klopenky jsou rozbité a jsou tady docela dost skoků na modrý trail. Tak uvidíme. Přepal. Tady bude dlouhý skok. No, to jsem málem nedoletěl. A dobré. A tady jdeme přes louku. Dneska ten trail jedu už po třetí, takže už jako vím, jaké to je zhruba. A už to mám skoro i naskákané. A tady tohle je přejezd do další části. Tak jdeme tady na další část trailu. Tady bude takový koplej skok. A jsme dole. Tady ta lanovka bohužel nejezdí, tak jsem si jezdil tou druhou. A pak se to musíte vyšlápnout nějakých 200 metrů pěšky. Což je docela na nic, ale tak co už. Jinak lanovka je tady tak stejně rychlá jak z té druhé strany, ale je o něco kratší, takže nemusíte tak dlouho jet nahoru. A navíc je to i trochu ve stínu, tam ta část. Jdeme teďka červený trail. Ten je o něco drsnější už, jsou tady větší skoky a je to dost rozbité. A i dropy. Tak jdeme na to. Tady bude velký drop, jak vždycky rána. Hrana. Je trochu sketchy, ale nevadí.
Wallride nejdu. A další drop bude. Teď si jela na louku. Tady budou nějaké lavice. A tady bude dlouhá. Wow. To je fakt mega dlouhý. A tady je zase krátká. Ale krátká. A teď jdu tady skok, místo wallrideu, příště dám wallride. A tady bude závěrečný skok. Pozor, je krátký dopad dost. Teď si dáme sestřih záběru z červené liny, tak si to užijte. Tak jdeme si dát znova červenou. Těším se na to. Tak jo, tohle bude pro dnešní video všechno. My jsme se to užili. Jako, popravdě se divím, že to je docela málo jako bikerů. Čekal bych toho víc. Jsme tady uprostřed léta a jako bylo to dobré. A my se vidíme zatím příště. Zdar.